Johana Krajířová z Krajku. Marie Klara Aimart. Justína Barbora de Gregorio Rozená Kapetová. Pavlína Metrnichová. Zvolil jsem si Otýlí Sklenářovou Malou. Královna vdova Eliška Rejčka. Johana Krajířová z Krajku je pro mě inspirací a zároveň jistým mementem, protože prožila velmi dramatický život. Měla dvě manželství, která trvala krátce, přišla o svého syna a navzdory tomu byla schopna vzdorovat osudu, uhájit svá práva, svůj majetek a také prosadit svá práva na svobodu vyznání. Marie Klara Aimart je pro mě zajímavá tím, že přispěla k poznání měsíce. Zatímco první žena na měsíci ještě nepřistála, tak Marie Klara Aimart už na přelomu 17. a 18. století prováděla pozorování měsíce, jeho povrchu a z těchto pozorování dělala velice detailní nákresy. A díky těmto kresbám a malbám, které se dochovaly, máme poměrně detailní svědectví o tom, co všechno pozorovala i kolik toho musela vědět. Justína Barbora byla telčskou měšťankou a jezuité jí dali titul paní matka. Žila život zcela podle dobových pravidel, ale přesto byla velmi aktivní a žila ho velmi svobodně a zajímavě. Pavlína Metrnichová je pro mě inspirativní hlavně tím, jak skvěle dokázala využít své postavení a společenské kontakty k podpoře těch, kteří to potřebovali. Pavlína pořádala velkolepé dobročinné akce, které pomáhaly tisícovkám pro ní zcela neznámých lidí. Podporovala umělce, včetně třeba Bedřicha Smetany, ale také chudé na svých velkostatcích. Pro mě osobně je inspirací Otýlie Sklenářová Malá, protože si navzdory tomu, jak jí kladla společnost tehdejší překážky, ať už třeba v oblasti svobody volby povolání nebo životního partnera, jak si dokázala jít za svým snem, stát se herečkou. Za významnou ženu ze středověku z českých zemí bych asi označila královnu vdovu Elišku Rejčku, která se stala manželkou dvou českých králů, slavného Václava II. A po něm Rudolfa Habsburského, řečeného Kaše. A díky těmto dvěma manželstvím získala velký vdovský majetek, který byl pojištěný na několika městech. Tato města se potom stala základem tzv. Věných měst českých královen a této královně vdově zajišťovala velký majetek. Nedokážu si představit, že bych prožila pouhý jeden den v těle a v životě Johany Krajířové z Krajku. Nejsem si jistá, jestli bych byla dostatečně statečná a odolná ustát všem náporům, intrikám, které jí potkaly. Já věřím, že ano, protože malby, které se od Marie Klary Aimart dochovaly, k nám dneska jednoznačně promlouvají, jsou srozumitelné a je o ně zájem jak mezi historiky, tak mezi astronomy a dalšími. A i tím, že se částečně věnovala matematice, tak ta zůstává srozumitelná po staletí. Ráda bych se ocitla, ovšem jako divačka, na některém dobročinném divadelním představení, kde Pavlína vystupovala jako herečka, většinou ve velmi originálních kostýmech, které si také sama navrhovala. Nedovedu si představit, že bych zvládl žít jeden den v životě Otýlie Sklenářové Malé, jednak protože nejsem dobrá herečka jako ona, a druhá už takhle mi vlastně moje povolání klade do cesty nejrůznější překážky objektivního charakteru a představa, že bych ještě musel čelit společenskému tlaku třeba kvůli svému pohlaví nebo genderu, nevím, jestli bych dokázal sobě najít dostatek síly, odvahy a vůbec vůle jít proti pravdu tak jako Otýlie Sklenářová Malá. Den na jejím místě bych asi osobně úplně strávit nechtěla, snadný život neměla a hodně na jejich rozhodnutích podle pramenů, které po ní máme, se ukazuje, že se skutečně snažila přežít a udržet si svoji pozici královny, posléze královny vdovy, kterou nabyla sňatkem, prvním sňatkem s mocným králem Václavem II. Na otázku, čím by mohla být Johana Krajířová z Krajku zajímavá pro dnešní lidi,
je složitější odpověď, ale myslím si, že je to tolerance. Tolerance v náboženství a v myšlení, za kterou ona byla schopna bojovat. Určitě ano, protože z jejich pozorování a nákresu víme, že musela být velice inteligentní, ale také při zakreslování svých pozorování projevovala velkou invenci i kus uměleckého ducha, řekněme, a chvíle strávené s ním by byly jistě velmi obohacující. Justyna může být inspirací pro současné ženy jak v osobním životě, tak moderně řečeno v profesním životě. Prožila dvě asi šťastná manželství, do nichž si vybrala své partnery zcela svobodně, byla úspěšnou podnikatelkou, dokázala nashromáždit poměrně velký majetek, díky čemuž mohla podporovat své milované jezuity. Účely nadací, které vytvořila, i způsob, jakým mi bude nakládáno s finančními prostředky, si určovala zcela sama. Pavlína naprosto překračovala dobové společenské konvence. Přátelila se s herci, zpěváky, ale také s takzvanou druhou společností, podnikateli například židovského původu. Jsem sice muž, ale jsem přesvědčen, že životní příběh od Ilia Sklenářové ale by mohl dnešní mladé ženy inspirovat k tomu, aby si šli za svým snem, navzdory tomu, co jim říkají třeba i dokonce jejich rodiče nebo společnost kolem nich. Ano, určitě je, především svým nestandardním životem už ve své době, protože ona, co by královna vdova, navázala milenecký poměr s jedním z předních šlechticů a vlastně tehdy tím nejmocnějším šlechticem z Českého království, Jindřichem z Lipé, který byl sám ženatý. Takže v podstatě to byl skandální poměr, který prošel právě proto, že tito dva lidé byli mocní a Eliška byla bohatou královnou vdovou, kterou respektoval i tehdy vládnoucí český král Jan Lucemburský.